tento ročník kongresu, poloročník, poslední a šestou oceněnou sítí, pátou, je jednota družstvo spotřebitelů v Kaplici ze skupiny Coop, kde máme 3 prodejny v jižních Čechách a já poprosím za Coop typ Frimburg zástupkyni vedoucího prodejny paní Drahuši Grohmanovou, dále poprosím za Coop typ v Kaplici vedoucí prodejny paní Evu Křivovou a do třetice za Coop typ v Křemže vedoucí prodejny paní Janu Florkovou.